Ty si ho užíváš. Koho? Bulgakova přece. Ahoj. Jak mi to šlo dneska? Byl jsi skvělej. Čau. Mám ho stejně ráda jako tebe. Já prostě... Promiň. Ty vždycky musíš odejít v tom nejlepším, viď? Ale co máš za problém? To ty máš problém. Ale aspoň, že Roman se baví. Fajn, tak si buď s tímhle dementem. To říká ten, který sedí na zlaté lžičce a chová se jako arrogantní fotbalista. Co ty primitive? Zmrt! Oh!